žít. Tady sám. Vypadá to zajímavě. Co je? Co mám dělat? Já to nechápu. Prostě jak Among Us. Really? Proč to je jak Among Us? To nevysvětlím. Vlastně mi to vygeneruje to. Generuj. Já nevím, třeba toto. No. Tak. No. Jasně, během pomětí. Už to prde. Už to proč se nic nedí zabít. Tady si... Blbečku. Blbec. Bum. A máme obranu jak orangután. A typečík, kámo, ten vidí trošku jako... Ten je profesionál snad. Paprika. Dobrá paprika. Vítám vás u nové papriky. Nechoďu na mě. Bulbec, no. Choď sem, blbe. Choď sem, dej. Jsi tak chytrý. Bum, no. Pojď, já se ustřílím k smrti. Kde je ten 96? SCP-96, no dobrý, aspoň něco, ničím. Já ho ničím, já nevím. To je zajímavé. Typeček tady má furt ty základní. A za to má toto. A já mám level 5, on má level 6. Pojď po tobě. Super, ty klízo. No jako je to dobrý. Jdu po něm. Protože já vidím sobě skrz dveře. Proč nejde po něm, když mu to... Co? Proč by jsem, já chci útočit na mě. Ty hop! To je krysa! Viděli jste to? To je moje základna, kámo. Vy upgrade nezvládne ani já, nevím. Albert Einstein. Dobrý, už se mi to začíná líbit. Taky můžeme dobrý, až jakoby... Až budeš dost dobře upgradit. Dobrý. Už nám to přidává po dvou. Dobrý, už mi líbí. Ale říkám jako pokoj. Sakra, nebudu už dělat tak moc, aby mi to přidával po 3. Možná tak po 4 by jsem ocenil. Ocenil by jsem po 4, no. Vtej sněží. To nedává smysl. Nic nedává smysl. Bum. Jo, dáváme to po 4, to je dobrý. Dobrý, co mě zajímá, jak střílí tohle. Si chvilku ještě počkáme, že to si koláme vydávat pelech, teď můžu ne. No nice. Snízy jsou easy, tam jde mega easy jak prasot. Kamo, vidíš, jak ty blestíčky rychle naskakujou? A jsem ke mně to... Ne, to monstrum ke mně nechce, co? Divné. Říkal jsem, že to monstrum je nějaký blbý. Nebo to ví hodně dobře.
Hojnold, Holka, Halika, Olka. Aha, prostě dveře. Resol boss něco. Boom, 800 HP. Ha. Level 5 dveře mám. To je dobrý, to se mi líbí. Mám bossový dveře doslova. Pum. Měl by to makat, za koho vyupgradím třeba. Teďka vlastně šetří a já ho vyupgradím, no. Třeba by jsem to udělal. Bum, udělám 16, to je dobrý. To je hodně dobrý vlastně. Mohl bych nám dohodit co? Bum. Vždycky čekáme třeba, ano. Tohle neznám. Nevím. Kolik to bude stát? Ale to bude 400. Tak aspoň jenom který mu dáme. A když umím potřebovat, tak prostě jo. Mu dáme ještě víc upgradeů. Tak budem, no. Hele, jste dveře. To je dobrý. To je hodně dobrý. Jste dveře. To je jenom... Jo, potom ty kryso. Prostě krysa má 31 000. Životů. Aha. Kdo mi to vysvětlí? Ty šla tamhle, to je jedno. Vždycky potřebujeme upgradit asi tohle zdo. Ty nám to bude dávat 2, jo, dobrý. Hej. Dělej, kámo. Dělej. Opravuj. Dělej ty věc. Dělej ty. Dobrý. Přežiju. Jo. Kámo, on se zase healuje ty kachny. To je jedno, ale počkej, jdeme na tady ty upgrade. No, proč to nevydělává víc prostě už? Potřebuje to? Nepotřebuje, ale čekám. Furt čekám, až bude mít 400 vydělaných, no. Jo, ještě musím počkat si 100 minut. Co to je? Zkusíme, jakože víš co. Kolik to? Tu kamu sejměte už, sejměte to. Dobré, no, dobré. Ty Co? O co se jako ta věc snaží? Neposílejte to furt na mě. Mě to nemá rádost. Co já už vím to říct. Co to je? Dává mi to aspoň 32, tak jako to za chvilku bude mít 2000, ale 64 už máme dávno tam těch. Tady to, můžu to vzdát, Musím se to chce. Jo. Jo, 8 se to chce. A to chce trošku něco jinýho. Já mám asi nejmín, co? Bojeli něco je mrtvej. Vidíte to, nalevo? A u tady toho bychom mohli už skončit video a vidíme se
příště. No a mimochodem dejte like a odběr a sdílejte do kámošů, ať mi dají taky like a odběr.